No, měl by být tolerantní, měl by mít nadhled a v tom předmětu by měl být jednoznačně odborník, aby když ty děcka se ho na něco ptají, aby jim neřekl, hele, to je složité, na to se neptej. Ale zas na druhou stranu, aby měl sílu říct, hele, tohle já nevím, já se musím na to kouknout. Já jsem si na YouTube poslouchal egyptologa pana Bártu. A tam on právě říká, že ty humanitní vědy jsou šíleně podceňovaný a uvědomil jsem si, že to je fakt, protože jestliže my třeba nebudeme znát svoji historii nebo něco takového, tak se v té Evropě beznadějně rozplyneme. Takže já si myslím, že by tam měla být nějaká taková rozumná balance. A my to třeba řešíme tím, že ty děcka mají volitelné předměty.